Protože jeho barvy hájil také vůz se startovým číslem 25 a tím je Mitsubishi Lancer Evo 9, Roberto Kozinski a Michala Drozda. Druhý v klasifikaci produkční vozů českého šampionátu. Fantastický výsledek. Robert Kozívka vletěl do letošní sezóny s velkým Mitsubishi jako velká voda. Zajíždí s ním velice solidní výsledky. Konec konců je to úřadující šampion ve sprint rally, ale s mnohem menším autem a s dvoukolkou hlavně. Kozívkovi a Michalu Drozdovi. Ale hlavně tady těsně zastupní vítězů zůstali se svým Renaultem.